Vítejte u nového videa na kanálu Zek. Starověký Egypt je jednou z nejstarších a nejvýznamnějších civilizací daleké historie. Neustále objevujeme nové objevy a nálezy, ovšem spoustu z nich dokázalo vyděsit vědce a archeology. Dnešní video vám odhalí nejděsivější nálezy z Egypta. Hrobka KV5. KV5 je největší hrobka, která kdy byla v Egyptě nalezena. Ta byla nalezena v roce 1995 v údolí králů a obsahovala ostatky 52 synů Ramsése II. Přesně tak, Ramsés II. Měl 52 synů. O existenci této hrobky se vědělo více než 100 let předtím, než byla nalezena. O její nalezení se pokoušeli desítky lidí, ale všem se to nepodařilo. Až jeden archeolog jménem Kent Weeks podnikl expedici. Díky použití sonaru a pozemních penetračních radarů nakonec nalezl polohu KV5. Kvůli své velikosti nebyla hrobka dodnes zcela prozkoumána. Ztracená loď. Tunis býval velkým městem Egypta. V průběhu let se z něj však stalo ztracené město. Po tisíce let bylo totiž ukryto pod mořem a mnozí ho nazývali skutečnou Atlantidou. Po 2000 letech bylo toto ztracené město překvapivě nalezeno. Potápěči našli také 700 kotev, stovky soch a 64 potopených lodí. Nejúžasnějším nálezem však byla tato ztracená vojenská loď, vyrobená staroegyptskou řemeslnou technikou. 100 ztracených sarkofágů. V listopadu 2020 bylo jižně od Káhir nalezeno 100 ztracených sarkofágů. Uvnitř byly mumie pohřbené přibližně před 2500 lety a 40 soch. Některé z nich měly dokonce zlaté masky. Mnohé ze sarkofágů byly zdobeny velmi detailními malovanými kresbami. Předpokládá se, že tyto sarkofágy patřily nejbohatším lidem ve starověkém Egyptě, a to hlavně proto, že byly pokryty zlatem a malbami. Tajné tunely. Věděli jste, že uvnitř egyptských pyramid je mnoho tajných tunelů a dveří? Ty jsou pouze velmi zřídka prozkoumány. Pod pyramidami se nachází mnoho labyrintů jeskyní. Muž jménem Andrew Collins našel v puklině ve skále v jedné z hrobek vchod do tajného tunelu. Tento podzemní systém je však velmi nebezpečný. Může se kdykoliv zřítit a je plný netopírů a jedovatých pavouků. Je zde také mnoho jam a děr, do kterých se dá spadnout. Z toho důvodu se tyhle tunely obvykle prozkoumávají pomocí robotů s kamerami. Rosetská deska. V roce 1799 se Napoleon se svými vojáky vydal do Egypta. Tam jeden z jeho vojáků objevil desku, která navždy změnila lidské dějiny. Tato černá kamenná deska, nazvaná Rosetská deska, nám pomohla vyřešit mnoho záhad. Je na ní totiž vyryto písmo, které poskytuje návod, jak přeložit starověké hieroglyfy. Na Rosetské desce se objevují tři různé druhy písmen, řecké, démotické a hieroglyfické. Podle řeckého písma badatelé zjistili, že všechny pasáže znamenají totéž, což jim právě umožnilo pochopit hieroglyfy. Díky tomu víme, co se píše na stěnách pyramid a hrobek. Dnes je Rosetská deska vystavena v Britském muzeu. Tak jsme na konci tohoto videa. Pokud se vám tohleto video líbilo, dejte like, video sdílejte svým přátelům a taky mi dejte odběr, aby vám neutekla žádná nová videa. My se opět uvidíme někdy příště. Tak se mějte a zatím ahoj.